Strana 24, cvičení 3. přečteme si zadání: seřaďte města podle počtu obyvatel od největšího k nejmenšímu. Takže vidím tady Vimperk s počtem obyvatel 7747, Litovel 9930, Nírsko 5112, Kaplice 7339, Ivančice 9571 obyvatel. Tak, všechno to jsou čtyřciferná čísla, takže já musím uh, porovnávat jak. Musím začít od toho nejvyššího řádu od tisíců. Tak, ty tady vidím Litovel a Imančice mají stejné. Devítka je nejvíc. No, takže já musím na stovky. Litovel 9900 je více než 9500. 9 devět, devět stovek je více. Tak, jedeme dál. Mhm, tady jsou dvě, dvě města sedmitisícová, takže tisíce nerozhodly a jdeme na stovky, takže tady sedm stovek je více. Než 300, no a Nírsko nám zůstalo takhle. Podíváme se na řešení, máme to správně. Tak teď by bylo docela zajímavé zjistit, kde tato města v České republice leží. To byste si mohli podívat na mapu. A ještě třeba se podívat na počet obyvatel měst ve vašem okolí a porovnat je podle počtu obyvatel také. Co vy na to?